Ahoj cyklisti, je krásná neděle, to znamená, jede se na výlet. Dneska vám ukážu nádhernou kochací cross-country trasu, pojedu z Brna přes Českou, pojedu do Kuřimy, potom do Lipůvky, přes Svatou Kateřinu si to dám až k mostu a kolem Svitavy se budu vracet přes Damov a tuším Bílovice. Cestou možná někde záhnou, uvidíme. Trasa má mít něco kolem 50 km, to znamená za 3 hodinky bych to mohl zvládnout. Tak, vyrážíme. Takže Brno mám za sebou a blížím se k Ivanovicím. Jak jsem říkal v úvodu, celá cesta se bude pohybovat po asfaltových cyklostezkách, občas po silnicích. Možná jsem tam trošičku hlídý, ale bude to jednoduchý, krásný, zvládnou to i méně zdatní cyklisté. Takže tady jedna z mála hliněných pasáží. Dneska jich opravdu moc nebude. Takže Českou se jenom tak prolítnou po hlavní. U hospody zatočil doleva. No, teď dojedeme k lesu a krajem lesa se dostaneme až do Kuřimy. Jsem na lesní cestě na červené značce, která nás zavede do Kuřimy. Pak budeme pokračovat kolem rybníka Srpek a pravděpodobně po nové asfaltové cyklostezce až do Lipůvky. Takže já si jdu užít tu trošku té hlíny a za chvilku se ozvu znovu. Takže Kuřim mám za sebou. Teďka projíždím kolem rybníka Srpek. Je tady vážně nádherně. A za chvilku se rozhodnu, jestli si to do Lipůvky dám lesem nebo tou novou asfaltovou cyklostezkou. A to uvidím za nějakých 5 minut. Takže blížím se k rozcestí, kde se musím rozhodnout, jestli to dám doprava, po asfaltu nebo doleva a někudy tamhle přes ty kopečky. Ale když jsem tam jezdíval, tam to bylo takový dost rozbitý. No, dnešní díl je takový kochací. Já to vezmu asi po té asfaltce. Nějakou divočinu si užijeme příště. Takže jedu línou stezkou asfaltovou mezi poli. Šlapat se tady skoro nemusí. Některá z těch budov tady po pravé straně je kuřimský vězení. A já teda nevím, která to je. A to je jen tak pro zajímavost. Zblízka to asi nikdo vidět nechce, že jo? No, tady se opravdu dá jet na pantátu. V klidu, v pohodě. Na tachometru mám kolem 30. Projíždím obcí Lipůvka. Mám za sebou něco přes 20 km. No a teď mě čeká taková rychlejší pasáž. Nějakých 5 km k mostu přes Svitavu. Úsek ze Svaté Kateřiny k mostu přes Svitavu, který právě teďka jedu, je jediný, kdy jedu po hlavní. Naštěstí je to pár kilometrů, dá se to celkem rychle. Momentálně máme na tak 48. Tak co nás čeká tady? Červený semafor, já to vezmu na prasáka, něco se tam staví, loni na podzim jsem to krásně projel, nestavilo se tam nic, taky tady byl zákaz,
Tak to vyzkouším. Půjdeme. Údolí Svitavy je pohoda. Cestu jsem projel ze sebe menších problémů. Občas tam projede zřejmě nákladák ze stavby, takže pozor. Ale jinak úplně v klidu. A tahle pohoda bude v podstatě až do Brna, do Maloměřic, v podstatě do Žiru. Cesta z Adamova do Bílovic není tak úplně v pohodě, jak jsem očekával. Opravují se tady železniční mosty a prostě další věci, takže jsem narazil na několik omezení. Asi 6 úseků řízených světlama. Projet se to dá, ale je to takový nepříjemný zdržení. Předpokládám, že za pár týdnů to bude zase v pohodě.